Začal jsem si dělat takovýhle stoleček na pilu. Začal vydávat divný zvuky. Tak jsem ho rozebral. Zjistil jsem, že ty uhlíky jsou nějaký trošku jako použitý, tak je zkusím obrousit. Dám je trošku dokopy. Podívám se na internet, jestli se dají objednat druhý. Vyměním je, ale teď to potřebuju, takže to spravím. Ještě k tomu si udělám soft start. Tady to jsem koupil na 240-250 korun. Nevím kde. Je docela jen zabordelený. Tady je přístup na jeden uhlík. Tady na druhý. A jo, dá se tam, myslel jsem, že budu muset sundat celý motor, ale není to potřeba. Jinak to je pila od Šípachu. Koupil jsem to v obličku za 7000. A když tak něco na to stalo, ale na internetu to je spousta, nějako recenzí, to je zbytečný. Jediný, co jsem ukradl, nebo jsem si zapůjčil, tak jsem si půjčil tady to schéma, přesně tady na ten soft start, kde jsem na kanále, myslím, že to je Peťan se jmenuje ten kanál jeho. Tím tomu děkuji. Tady je vlastně dokonce adresa milms.cz. Má tam celkem hodně zajímavé věci a články ohledně elektriky. Použil jsem jeho doporučení a znalosti i na ten elektromotor s tím frekvenčním měničem. Takže to jdu dát nějak dohromady. Já vím, že mi teď nějaký profík řekne, že tam má být rádius vlastně na ten rotor, na ten sběrač, nebo jak se to jmenuje, ale jsem to dělal jednou a funguje to. Jo, tady je to úplně takový pálený, takže to asi trošku víc jiskřivo, než to má. Jo, tady je sice takovýhle rádius, to je hrobný, třeba to bude fungovat chvilku, než dojde do nový. Ale nemá to už takový divný zvuk. Tak, teď uděláme ten soft start. To jsem ještě neměl ani rozebraný. Jeden tady je všoupaný. A ještě tady byl jeden nadčatej. Thank you.
výloze, ale měl by jako všechno zprůvodně až zadu. Ale prostor dost. Tady je tam taky schovaný. Všechno sice vadošky, protože tento vůbec nežít blbě, ale